Dobrý den, moje jméno je Barbora Makošová a ráda bych vás požádala o podporu fitek Aurafit pouze pro ženy. Vedu 3 fitka v Praze, ve Strašnicích, na Jiřího z Poděbrad a od loňska nově na Pankráci. Normálně k nám chodí cvičit docela hodně klientek a cvičení na kruháči je fakt baví. Koronakrize nám dává ale zabrat. Nezahálíme, děláme hodně na onlineu, třeba na projektu Kruhový.cz. Už se těšíme, že brzo naše fitka otevřeme. Ale pořád se to zdržuje a oddaluje. Tak vás prosíme o podporu a nabízíme zajímavé odměny. Pomozte Auře zářit dál. Plánujeme otevřít další fitka, píšeme knížku o cvičení. Děkujeme za podporu a důvěru. Vaše Bára a všechny trenérky z Aurafit.